Zde máme pro vás video sestřih zápasů AM Gnol první A třídy dospělých. Nový Hradec Králové přivítal Olympii Hradec Kratonohy B. V tomto duelu se odcházelo do šaten za stavu 1-1, když první gol zaznamenal ve 30. minutě domácí Michal Nepl. Na 1-1 vyrovnal ve 39. minutě Zdeněk Kocourek. Ve druhé půli zavelel k velkému obratu hostující kapitán, který gólem z 56. minuty poslal hosty do vedení 2-1. V 60. minutě to bylo 3-1 po gólu Zdeňka Kocourka. V 80. minutě Martin Nun upravil skóre na 4-1. V závěru se trefil během 2 minut ještě dvakrát Zdeněk Kocourek. Nejprve upravil skóre na 5-1. V 88. minutě Zdeněk Kocourek vstřelil svůj 4. gól a Olympie Hradec Kratonohy B tak zvítězili 6-1. Česká Skalice hostila Velké Poříčí, které šlo do vedení gólem Michala Flašky z 9. minuty. Ve 28. minutě se rovnal na poločasový výsledek 1-1 bombardák v dresu České Skalice Martin Škoda. Po změně stran českoskaličtí strhli vedení na svoji stranu. Nejprve se trefil ve 49. minutě Stanislav Hanel a poslal svůj tým do vedení 2-1. Poslední gól zaznamenal v 70. minutě nestárnoucí Honza Valeš, který skóroval na konečných 3-1. Trutnovská rezerva hrála s Lokomotivou Hradec Králové, která šla v 10. minutě po gólu Jána Meleka do vedení. Domácí zapnuli v samotném konci utkání. Nejprve v 84. minutě vyrovnal na 1-1 Jan Heroud. Jan Heroud vstřelil vítězný gól v 88. minutě na 2-1. Nové Město nad Metují přivítalo Spartak Kobylice. Po bezbrankové první půli se v 50. minutě trefil hostující Roman Brzek. Jenže domácí měli úžasnou pasáž na konci utkání, kterou začal v 77. minutě gólem na 1-1 Pavel Zákravský. V 80. minutě to bylo už 2-1, když se trefil Martin Klikar. O 5 minut později to bylo už 3-1 po gólu Radka Lekeše. To ale stále nebylo vše. V 89. minutě skóroval na 4-1 Tomáš Novák. Poslední hřebíček do rakve Kobylic vstřelil z penalty v nastavení Lukáš Holčík. Nové Město zvítězilo 5-1. Kunčice hráli s Úpicí a byli to domácí, kteří otevřeli účet zápasu. V 7. minutě skóroval Lukáš Rohlíček. Ve 40. minutě se trefil do hostující branky Petr Hanč a bylo to 2-0. V 57. minutě to bylo po gólu Jakuba Brázka už 3-0. No a v 59. minutě vstřelil domácí 4. gól Radim Faltus. Jedinou trefu Úpice zařídil v 64. minutě Martin Kejzlar. Kunčice zvítězili nad Úpicí 4-1. Týniště nad Odlicí doma vybouchlo s Broumovem, který vyhrál 4-0 a takto se odehrál průběh zápasu. 5. minuta a Broumov vedl 1-0 po trefě Ervína Velkého. 18. minuta a je to 2-0, když skóroval Marek Gago. V 51. minutě hosté vedli 3-0 po gólu Davida Svobody. V 88. minutě vstřelil poslední gól zápasu Jan Šubert. Černilov přivítal Náchod B. Vítězství se zrodilo v prvním poločase. Ve 14. minutě skóroval na 1-0 Tomáš Matoušek. Na konečných 2-0 upravil skóre černilovský Tomáš Markovič. Police nad Metují hrála s Roudnicí. Z
skóre poprvé posunul ve 27. minutě z penalty Josef Klapkovský. Ve 35. minutě domácí vedli 2-0 po brance Musa Asumi. Poslední gól vstřelil v 88. minutě Tomáš Kučera, který dal zápasu konečnou podobu. Police tedy zvítězila 2-1. A mgnul první A třídě dospělých vévodí právě Police nad Metují, která má 31 bodů. Na druhém místě je Náchod B s 29 body. Třetí Roudnice má také 29 bodů. Tabulku uzavírá 10-bodový Nový Hradec Králové. Tabulce střelců kraluje se 14 góly Tomáš Kučera z Roudnice.